lidi, vítejte dneska u dnešního videa. Dneska budeme natáčet Fortnite. Tak se nikoho ale nezajímá. Hraju s kámošem, s mistrem fotbalem a s nějakým ladinem. Ne, on má bílý. Doufám, že si toto video Vola! a doufám, že si dnešní video užijete naplno. Adam nedostal nic. No. Já beru tady taktiku. Co je? No já to taky mám. Já mám kámo chodím urvat ohledem. Tady. Hej, auto 3v1. My dám 3v1. Jo, modré jsou 3. Bílá nekroska. Ty? No, ne, dobré, já jsem v červené. Aj, bráška! Proč já nebudu čekat? Všechno mi řekneš, kam můžeš nebejt vyskakávat, tak mě nepřej. A proč půl hodiny? No, já si udělám hovno. Já budu mít taky brzo. Jo, tak. Budu mít. Ale budu. To neznáš. Chodila jsem do dřívější školy se mnou. Jenom na mě nedáte se. Spíš na ní nemám číslo. No já ti to řeknu takto, já na ní nemám číslo. Jej, to jsme nechtěli. Počkej. OK, brácha, už jde to. Jau. Hej, brácha, už jdeme na to, jak hráváme, už na to kašlem. No asi. Když si vezmu něco jiného. Toto? OK. Můžem? Co? Jo. Plačí. Dám. Jenom nemám rokovnici, jo? Mám?